Čauky mělky na zarodě, vítám vás u Petury Crash Bandicoot Insane Trilogy a doufám, že se to ponese ve stejně pohodovém duchu jako předtím a myslím si, že největší úspěch tomu nějak to dohrát v klidu je prostě nebejt zbrklej a nikam se moc bezhlavě nehnat. No jo, jenomže já vím, že mám ve zvyku prostě do všeho skákat po hlavě, tak to hlavně neudělat tady. No, já vím, teďko už dneska měla být třetí část, tak aby se to dorovnalo, tak dneska bude druhá třetí, jak jsem říkala, Resident Evil dneska natáčet nebudu. A tím pádem, jak jsem včera měla hodně práce, hodně věcí okolo, tak došlo k tomu, že sice jsem druhou část natočila, ale já jsem tam omylem importovala na ten YouTube tu první část ještě. A právě jak jsem ani nějak netušila, jak dlouho se to tam vlastně importuje, tak mi to prostě ani nějak nemohlo přijít, ani jsem to nemohla zjistit, protože já měla prostě jako včera hodně práce okolo. A tím pádem, jak jsem myslela, že tam dávám tu druhou část a ne tu první. Jasně, další žetonek, teda zatím první žeton. Stejnou jsme získali, ano, čte se to Tejna a ne Tóna jako nějaké, já nevím co. Ještě vím, jak se přece hláskuje abeceda anglicky, ale aspoň jsem si to mohla natrénovat. Jo, ještě jsem neskončila. Jak jsem myslela, že se mi tam dává ta druhá část, tak jsem tu druhou normálně prostě úplně prc z foťáku vymazala a kompletně z počítače. Protože jsem myslela, že se to dává na ten YouTube. A pak koukám, že jsem tam dala tu první část a ne tu druhou. Tak jsem si řekla sakra fixno. No, dneska se mi to už dělat nechce, tak to udělám zítra, že udělám prostě druhá třetí část. Teď stejně Resident Evil, stejně nedělám tak copá. Jo, neudělám tu samou chybu, když dobrý možná. No, no, teď se mi to povedlo, protože já ne, počkat. Ne, ono to bouchlo. Já jsem si rozbouchla jak ten život. Tak tu masku a všechno celý, ale aspoň jsem nechcípla. Teď jsem říkala, že se nemám opít rohlíkem a udělat to, ale ne, já to zase chtěla udělat jako machírka. No, životu mám taky o poznání méně, než bych jich bývala měla, nebo možná ani ne. Já říkám, snad to půjde tak dobře jako předtím, doufám, že nebudou nějaký chyby. Teď to jde zatím dokonce líp, protože já hned chcípla. Tak jo, super, bonusový level, tady si to můžeme pěkně nahrabat. No, i když zatím je to pak jako celkem krátký. No, únos Crashovo holky, klasika, to bude takhle furt. Protože to jsou teorie, jestli se nepřesouvá, no nepřesouvá, to je prostě takhle furt udělaný. Já se těším celkem na ten třetí level, jakože. To nás čeká ještě dneska. No, to byla rychlovka. A chybí nám jenom 4 krabice, to není vůbec špatné. A jak jsem říkala, nebo teďko, nevím, jestli jsem to říkala, jestli jsem to náhodou neříkala v té druhé části. V té původní, než jsem to musela přetočit. Protože tu ta brána nepatří moc většině lidí v oblíbeným úrovním, ale já jsem si zrovna nějak oblíbila. Takže jo, příště polezeme na bránu. No, to byla teda rychlovka. Ne, že ne. A teďko se zase opět ochladíme v jednom z portálů. V pěkně ledovým, zimním. Ují. A další čas bude normálně z tam toho useru, jak jsem to natáčel. Ještě, že těch userů mám tolik, kdyby se stala právě takováhle nehoda. Bacha, bacha. My nemůžeme odspinovat jenom, když se nebudou točit.
Jej. Hele, to umím taky, tak tady moc nemachru, jakože tučňáci jsou jediný zvířata, co to umí, depáto umí bandikuty. Na krabice dlabu, no tak jsem bohužel na žádnou nenarazil. Já jsem nechtěla usnout na to TNTčko. Jej, skákací nitro. On to ještě skáče, tak bacha. Ups, a jdem. No říkám, to jde daleko líp. No to zase tak nebylo špatný, že jsem to vymazal a dal jsem tam místo toho první část. Čekám. A pojď. No a mohlo to i ty lachtany odpálit, když už. Hop. Pojď. Další manga. Ups, no. Hlavně nás to nepřišpendlí, prostě nerozmáčkne. Hoj, tyjo, teď jsem myslel, že je po mně. Je to bylo tak jako celkem dost těsný. Další nástraha, pařezy. Prostě zase další krám, co by nás mohl rozmáčknout. Tyjo, bacha na nitro, bacha. Skákací kouskem země. Já čekám, až to vyskočí. No. Jau. Hej, to bacha klouhu, že to? A Crash nedopadne jako já, když jsem vylezal z autobusové zastávky. To je zrovna jedna z těch mých komických příhod, už vůbec nevím, jaký je to díl, ale vřele doporučuju. No. No, tak hold zase nic. To bychom se zase taky pěkně na tom ledě vymajzli. Nepřeskakuj krabici, skoč na ní. Tak, a jedeme opět. 10 životů, super. Se jsem jich nějak tak tolik měla tu samou dobu, takže jako si ani nemyslím, že bych jako měla o několik životů mít. No a teďko bacha, hlavně tam vůbec skočit. Jo, říkám, dneska to jde fakt líp. Říkám to už po druhý, k něčemu to přece jenom bylo. Aaaa, uniklo mi mango. Další sledovatelá plocha. Teď stučňák, no hezky. Ou, teď to tady rostem to, rozšlechtáme. No, teď se si to odspinovala zase někam do prčic. Doufám, že mi sem dneska někdo nevleze, to bych nerada střela další část. Zase, museli by se pak čekat. Tyjo, fuj zase. I když zase, to člověk zase v tu chvíli, když to natáčel, nemohl tušit, jestli mu do toho někdo vleze. Tak jako člověk na to musí být psychicky připravený, jako aby pak zase nebylo ježišmarja. Ups. Dneska jsou ty levy celkem rozmanitý, teď kupujeme hezky pod vodu. No já zase boprsa. Proč 99 čertů? No, zatím jsem pořád nechcípla, ale teď jde o to, co panem ukáže vodička, tam bude všelisos. Žralocí, mini, a nejhorší je ve vodě elektrika, jak přece víme, vyseodidovaný fén, to je prostě zadáno na vraždě, prostě sozihne pak boheň a trada. Tady aspoň je vidět, že fungují ty fyzikální zákony, ne jako v Tomb Raideru, to už nevím v jakým, asi ve dvojici mám za to. Tam se prostě vezli do vody, moja si Lara zapálila tu sirku a on vám to hořilo jakoby nic, sakra, ty to má zhasnout pod vodou normálně přece, ne? Protože to nějak udusí ten kyslík, nebo oxid uhličitý, teďko já nevím, to bych kecela, přesně to nevím, tak radši řeknu obě možnosti, kdyby náhodou je nebyla blbá. No ano, jsem se nějak tak zaskočila, omylem zkrátka, já to jsem tak to nějak proskakovala, no a na tu ten čudlík jsem dopadla.
Ale to až 21. úroveň, takže toto teďko samozřejmě dělat nebudeme. Jdeme pod tu vodu. A možná získám i ten diamant. Nejenom ten krystal. Tady musíme dávat v té vodě bacha, protože jinak by nás tam mohlo... Ale někam hůníkám. Ježišmarja, žralok. On tak dobrý, já už myslím, že ho neodspinu. Říkám, pod tou vodou je to celkem těžší. Sakra, jak se jmenuje tu ta ryba? On tady. Ajajaj, elektrika, elektrika. Tak bacha na ní. Zpátky, zpátky. Bacha, krši, bacha. Jo, tady je pěkně rou. Počkej. Dobrý. Tady se nám něco motá. Je. Já jsem chtěl vlínout přímo žralkovi do rány. Sice mám masku, ale ráda bych si ji ušetřila. Jabka nám pěkně lezou. Manga, proč už říkám jabka? Ještě, že jsem měla tu masku, no. Ty doufám, že to udělám jako profesionál. Mám za to, že jsem minula krabici. No to je jedno, krabice, ne krabice. Tu ten krám se pěkně hodí. Jako fakt nejsem si jistá, jestli je ve originální verzi, nebo jestli to tam teďko až přidali. Já si teďko fakt nejsem jistý, ale řekla bych si, že to tam až přidali, protože to bych si asi pamatovala, ne? No totiž ani v té půlní verzi asi nejsou za těma korálovýma útesama ty bedny, takže to právě není potřeba to mít. A stejně je to tak dobrý na ty žralky a na ty krabice vedle, to ne, že ne. Já se pak schválně mrknu, říkám teďko pak netuším, jestli to tam vůbec je nebo ne. A to nám vlastně v podstatě může být jedno. Co pak hrajeme starou verzi nebo co? Právě že ne. To by ani nešlo. Ono by to nešlo zapojit do té televize. No to je zapojit jenom do těch starých, ale ne do těch HDMI a do těch chytrých televizí. Ono se to dá zapojit do těch blbejch. A u nás je ještě nějaká hloupá televize válí, takže že by to domů šlo, tak takhle. Až na to, že tady to má člověk aspoň. Fuj! 3 v 1. A je to tím pádem daleko levnější, kurňa! No. Já jsem byla ráda, že jsem to tak pěkně dala a teďko znova. A když jsem to dala jednou, tak se nebudu mít problém to dát po druhý. No, teď jsem myslela, že mi sežere ten úhoř. Aaaa, bacha. Tvůj tajbl. Otočka. Hele, je to jedno, na tamtom useru, na tom natáčet si mám stejně víc životů. Říkám, že to bylo jenom prostě kvůli tomu, aby tam nebyla ta časomíra ty hodiny, když děláte ten level znova. Zase 99. A ještě tady jsou další bedny. A živu teď. No, 6, 7, 8, super. Byly to všechny krabice, prosím. Ne? No tak ne, no. Když jsem říkala, že jsem na ní zapomněla. Na koho to zajímá, kdo to řeší, já teda ne. A to by bylo o druhé části ze hry Crash Bandicoot Insane Trilogy tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.